Ahojky, tady je vaše Fialka a já vás vítám u nového případu. A tenhle případ má prostě všechno. Záhadné připravení někoho o život, mizení světků, spiknutí, absurdnosti a tak podobně. Takže myslím, že se vám asi bude líbit. No takže se pohodlně usaďte a pojďte si ho teda poslechnout celý. 23. srpna 1987 ve čtyři hodiny ráno v Arkansasu na úseku železniční trati The Crooked Creek Trestle si posádka dlouhého nákladního vlaku všimla, že před vlakem leží něco na kolejích. Samozřejmě začali okamžitě brzdit, ale obrovský nákladní vlak prostě nezastavíte na fleku. Takže i přesto to, co tam bylo, ten vlak přejel. Všichni čtyři muži na palubě lokomotivy se zhodli na to, že na kolejích leželi dvě nějaké osoby, konkrétně mladí muži, kteří byli přikryti nějakou zelenou plachtou a že to na ně jako první působilo, že vypadají, jako by spali a byli prostě zakryti tou zelenou plachtou. Oni na ně s tím vlakem samozřejmě troubili a ten vlak taky rachotí, prostě vydává hluk, ale ti čtyři muži vypověděli, že ti kluci se vůbec ani nepohnuli, vůbec prostě nereagovali na to, že se na ně řítí vlak. Ti strojvedoucí si teda ze začátku mysleli, že to možná ti dva lidi udělali z nějakého důvodu schválně, což by zase možná nebylo až tak divný, protože takový případy se prostě stávají. Potom, co teda došlo ke srážce a následnému zastavení vlaku, tak ti strojvedouci zavolali policii, která se tam dostavila zhruba do 30 minut. Nejsem si úplně jistá, jestli to skutečně vypověděli ti strojvedoucí, ale pokud ano, tak to byli oni, kdo jako první uvedli, že se jim to zdálo prostě trochu zvláštní. A že možná někdo z nich měl už zkušenosti s tím, že srazil něco živého, ať už člověka nebo třeba zvíře, a že jim třeba ta krev připadala fialovější a hustší ve srovnání s jiným případem, kdy někdo někoho srazil, kdy ta krev byla taková jako světlá, červená a tak. A že jim prostě připadalo, že ti kluci na tom místě už jako nebyli naživu, když je ten vlak srazil. Policie místo ohledala, začalo to považovat za, řekněme, nějaký náhodný případ, kdy se někdo buď přimotal na koleje, nebo to udělal schválně, nebo něco takového. Potom tedy se sbírali to, co tam bylo, řekněme, akorát, že tu zelenou plachtu, o které jim říkali ti strojvedoucí, na které se všichni ti čtyři chlapi shodli, tak tu ta policie nějak jako nenašla. No, a co ještě nenašli, tak byla noha jednoho z těch kluků, která tam zůstala asi ještě dva nebo tři dny, než si toho někdo všiml a než si teda proto ta policie nakonec tam jako přijela. Jakože chápu, že bylo tady půlpatý ráno, že se možná sotva rozednívalo, ale i tak ta policie většinou dost klade důraz, když se stane něco takového, na to, aby tam nezůstala žádná část těla. Takže to skoro působí, že tihle to zas až tak moc jako neřešili. Ti dva kluci, kteří tedy byli nalezeni na těch kolejích, tak to byl 16-letý Don Henry a 17-letý Kevin Eves. Tito dva kluci byli nejlepší kamarádi. Identifikování byli podle zubních záznamů. 23. srpna 1987 šli oba ven kolem půlnoci, protože chtěli jít na lov. Dělali to tak, že jeden měl baterku a druhý měl nějakou brokovnici. No a mělo to fungovat tak, že jeden prostě posvítí baterkou kolem sebe. No a když posvítíte do očí nějakému zvířeti, tak ty oči těch zvířat se zalesknou. No a tím pádem by ten druhý, který měl tu zbraň, viděl, že tam je nějaké zvíře a mohl by na něj střílet. Mimochodem, ta baterka s tou brokovnicí se u těch kolejí našla podle všeho taky. Ti kluci takhle šli na lov už po několikáté, dělávali to asi poměrně často v sezóně. No a nejčastěji se právě pohybovali kolem těch kolejí, takže de facto nebyli nikde na nějakém místě, kde by jakože neměli být. Byli prostě tam, kam chodívali. Jak jsem říkala, ta jejich zbraň byla u nich nalezena po té nehodě s vlakem a ta zbraň byla teda taky velmi poničená, takže z největší pravděpodobností i tu zbraň přejel vlak. Asi týden poté, co byli kluci identifikováni, se konal jejich pohřeb. Ale i dál běželo vyšetřování toho, co se jim vlastně stalo a proč vlastně skončili pod tím vlakem. K pitvě byl přizván soudní lékař dr. Fami Malak a dr. Malak tedy provedl pitvu u obou chlapců a řekl, že důvodem, proč ti dva přišli o život, tak bylo to, že vykouřili tolik zelené rostlinky, že byli absolutně neschopní ten vlak slyšet a i kdyby jo, tak by se stejně nedokázali pohnout a uhnout cesty tomu přijíždějícímu vlaku. Uvedl, že podle něj vykouřili odhadem 20 travičkových cigaret. Já vím, že se tomu neříká cigarety, vím, jak se tomu správně říká, ale nechci to tu říkat. Takže prostě pro naše účely tomu budeme říkat travičkové cigarety. Chápeme se. No a že teda jich měli 20 Potom se pohybovali po těch kolejích, až nakonec na těch kolejích usnuli, čímž pádem neslyšeli to, že se na ně řítí a že na ně troubí vlak. No a tím pádem to skončilo tak, jak to skončilo. Jakože asi by to šlo nějak takhle udělat, ale ono se později ukázalo, že ten doktor Malak měl za sebou taky nějakou historii různých dalších závěrů, které byly fakt hodně divný. A tak úplně nedávali smysl a... Jako, ještě se k tomu dostaneme, jo? ještě se dostaneme k nějakým dalším věcem, které pan Mala, která velmi zajímavě vysvětlil. Rodiče samozřejmě tady s tímto spokojení tak, jak si úplně nebyli a byli dost proti tomu, že by se stalo tohle. Jakože by té travičky bylo fakt takhle strašně moc. No a nakonec byl tady přizván ještě další soudní lékař jménem Joseph Barton, No a ten tu pitvu provedl znovu a uvedl, že tam skutečně kluci teda v sobě měli, řekněme zase tu látku, kterou ta zelená travička obsahuje. Ale jako rozhodně toho nebylo těch 20 cigaret v uvozovkách, byla toho prostě troška. Tento doktor taky uvedl, že předtím, než tedy došlo ke srážce s tím vlakem, tak to vypadá, že Kevinova hlava utrpěla nějaký úraz, že to skoro vypadalo, jak kdyby ho do té hlavy někdo praštil pažbou pušky. A Don byl podle něj několikrát bodnutý dozad. Takže tady tento doktor v podstatě došel k závěru, že teda ti kluci vlastně v době, kdy je srazil ten vlak, už tak úplně naživu být nemuseli. Tento doktor taky uvedl, že spoustu věcí zjistit nemůže protože doktor Malak ty části těla zničil natolik, že už jako nebylo úplně možné, aby je nějak jako ohledal, protože byly prostě zničené. Ten doktor Malak s tím byl tak trochu jako konfrontován, že jako ten jeho závěr byl možná asi mimo. A nevím, ten typek byl prostě divný. on se z nějakého důvodu potom odvolával na to, že ho lidi kritizují, protože je egyptian a tak podobně. Vyšetřování ale opět pokračovalo dál a tady v tomto případu se začali objevovat svědci. A oni by se ti svědci možná radši neobjevili, kdyby věděli, jak to dopadne. Jedním z prvních svědků, který se tak nějak ozval, že možná něco výbil Kies Skown. Ten se přihlásil až v květnu 1988. Kies řekl, že viděl dva chlapce v den, kdy přišli o život. Policie si vzala jeho popis toho, co se stalo, a o několik dní později Keith přišel o život při nehodě na motocyklu. Policie to uzavřela prostě jako nehodu na motocyklu, i když někteří jiní svědci tvrdili, že ho ze silnice vytlačilo neznámé auto. A podle zpráv z jeho pitvy to zase vypadalo, že měl i nějak podezřele poraněné hrdlo. Ale zkrátka a dobře oficiální verze byla ta, že hlavní svědek případu přišel o život při tragické nehodě. Po nějaké době se ozval další svědek. Ten se taky jmenoval Kýs, ale příjmení měl Mac Ten taky teda všechno vypověděl policii. no ale potom mu to asi začalo nějak jako šrotovat hlavou a prostě on začal mít strach, že taky přijde o život. Asi to bylo potom, co víc tak nějak přemýšlel nad tím, co se stalo tomu předchozímu svědkovi. A on prostě zašel až tak daleko, že začal členům rodiny rozdávat své věci a loučit se. Protože to prostě bral tak, že za chvíli to bude jakože špatný. Dokonce snad plánoval i svůj vlastní pohřeb, protože měl pocit, že k tomu jeho pohřbu už brzo dojde. A co je nejhorší, tak je to, že on měl pravdu. V listopadu 1988 byl nalezený ubodaný ve své garáži. Měl na sobě asi 113 ran, a jeho soused tvrdil, že viděl pět chlapů s černými maskami, jak vešli do jeho garáže a připravili ho o život. No a tady ten soused, který řekl tady tohle, že tam viděl těch pět chlapů, tak byl o tři měsíce později obviněn tady z toho, že to byl on, kdo teda toho kýse připravil o život. Další svědek byl Greg Collins. To byl vlastně známý kýse Kouna, což byl ten první svědek, který se ozval. A ten Greg teda svědčil a potom byl po nějaké době nalezený v lese se střelnou ránou na hlavě. Dalším svědkem byl Daniel Bearden. Ten taky svědčil, no a potom v březnu 1989 bez stopy zmizel. Dalším svědkem byl potom Jeffrey Edward a ten tedy opět svědčil a následně zmizel a nakonec jeho tělo bylo nalezeno někde na skládce v dubnu 1989 nejspíš bylo i nějak ohořelé. Šestým a posledním zajímavým svědkem měl být muž, který se jmenoval James Mylon. Tedy tento muž tedy taky svědčil a o nějakou dobu později byl nalezen v jeho domě bez života, nebo respektive jeho tělo bylo nalezeno v jeho domě snad v obývacím pokoji a tomu tělu chyběla hlava. Samozřejmě tedy v tomto případě byla nařízena pitva. Hlava zatím nalezena nebyla, No, a ten, kdo dostal tu pitvu na starosti, byl náš oblíbený soudní lékař, doktor Malak. Ano, ten Malak, který byl prostě pověstný tím, že jeho závěry byly občas fakt hodně absurdní. Malak uvedl, že příčinou Jamese, jehož hlava prostě tady v tuto chvíli byla zmizela, byl žaludeční vřet. No a. Samozřejmě, se začalo řešit, kam jako by teda zmizela ta hlava, když by ho skutečně připravil o život nějaký žaludeční vřet. No, tak tady v tomto případě Malak uvedl, že Jamesův pes mu tu hlavu celou sežral. Jakože těžko říct, co byl temple zaplemeno, to se neví. Dost možná to bylo něco smíšeného, ale jako i tak, prostě kdyby mu já nevím, okousal obličej třeba, nebo nějak to tělo okousal, nebo něco. Budiš. To se může stát. Takový případy prostě jsou. Ale jako, že by mu sežral úplně celou hlavu. A... Tak zase aspoň by měl týden co žrát, no. <laughs> no, jako nakonec se ta hlava našla. Našla se někde vyhozená, já jsem z toho kontextu úplně nepochopila, jestli byla v popelnici nebo na skládce. Ale každopádně byla někde mezi odpadky zahozená. A samozřejmě už byla v nějakém stádiu rozkladu. A když teda se ukázalo, že ta hlava se vlastně jako našla a oni se teda dotázali toho doktora Malaka, jako jak je to teda možný, když tu hlavu měl sežrat pes, tak on řekl prostě něco v tom smyslu, že to ten pes teda asi vyzvracel. No, dobrý, jdeme dál. <laughs> jdeme dál, jo. V každém případě to ale znamená, že tady bylo šest světků, kteří svědčili něco o té noci, kdy ty kluky měl před ten vlak, a všech těch šest světků prostě přišlo o život. Nebo teda dobře, jeden zmizel a neví se kam, a myslím si, že se to ani nezjistilo kam, ale jako z největší pravděpodobností ani ten už nebude naživu, protože. Jediná možnost, jak by mohl být, tak by byla ta, že by mu došlo, co se tam děje, a zdrhnul by právě proto, že by se bál, že bude další na řadě. Ale prostě šest světků v případu rovná se šest světků pryč. Případ byl tady potom všem v podstatě uzavřen. Nakonec byla i svolána velká porota, ale bylo nařízeno, aby nikdy nebyly odhaleny žádné důkazy, které byly předloženy během toho velkého slyšení kdy několik členů řeklo, že si nemyslí, že je to správné, protože ty informace, které viděli ve skutečnosti, měly být jako normálně zveřejněné a že je ten případ poměrně divný, protože se začaly ztrácet svědci, což asi nebude jenom tak. Podobně to nezastavilo někoho, kdo se jmenoval Jane Duffy. Jane Duffy byla vedoucí jednotky pro testování na zakázané látky v Salin County. A první den, kdy se dostala sem, tak za ní přišel vlastně velitel a řekl že ať už dělá cokoliv, tak hlavně ať neřeší ty zakázané látky a ať to neřeší ani jako v souvislosti s nějakými veřejnými činiteli a tak. Což je samozřejmě úplně stejně, jako by řekl, ať to hlavně udělá, jo? protože každému normálnímu člověku musí být jasný, že se tam schovává nějaký průšvih. Ono ale její vyšetřování původně úplně nesouvislo jakože s naším případem. Spíš teda jí šlo tady o tyhle ty věci a několik informátorů jí potom taky řeklo, že kolem Selin Kanty existuje jakýsi kruh tady těchto látek a že to všechno by vlastně mohlo právě souviset s tím případem těch dvou chlapců, co je měl údajně přejet vlak. A ve výsledku to bylo přibližně ve stejnou dobu, Kdy ti lidé, kteří o případu něco věděli, začali mizet nebo se jim prostě začaly stávat různé věci. Ona teda to začala nějak prověřovat, až se jí nakonec podařilo najít světka. Uvedla, že během celého toho vyšetřování byla pořád odrazována ostatními a úředníky a vedením a tak. A to ještě víc, když se zmínila, že si myslí, že ten případ těch dvou kluků by se mohl týkat těch zakázaných látek, kterým se v okolí asi velmi daří řekli, že tady tohle jsou jenom nějaké pitomé teorie a že si toho nemá všímat. No a jakmile ona teda asi začala něco trošku zjišťovat, tak si na ní došlápl Dan Hermon, což byl podle všeho nějaký státní zástupce nebo něco podobného. A byl to právě ten, který měl zjišťovat, kdo vlastně ublížil těm dvěma klukům, nebo jestli vůbec někdo, nebo prostě jak to bylo. A tady tenhle muž začal s očerňováním Jane Duffy začal s tím, že je hrozná, že jí to nejde, že prostě to nefunguje a prostě nějaké podobné další věci. A tady tento nátlak nakonec vyústil v to, že ona z toho Arkansasu teda nakonec jako skutečně odešla. Případ byl v roce 1993 znovu otevřen. Velmi se o to zasloužila i Linda Ivesová, což byla matka Kevina Ivese, což byl jeden z těch kluků, kteří tedy skončili pod tím vlakem. K případu byl následně přidělen nový detektiv jménem John Brown. Ten řekl, že v první den tady tohoto vyšetřování s ním jeho nadřízený jezdil hlídkovém vozu po okolí a hodinu nebo možná i díl do něho prostě hučel, že se má tady na ten případ vykašlat, že to vůbec nemá řešit, že z toho bude akorát prostě zdeptaný, že to nikam nevede, že je to prostě nahouby a tak dále. Brown nakonec našel stejného světka jako Duffy. Měla ho teda našel, tak Den Harmon okamžitě prostě začal vyhrožovat, že ho zničí, že mu udělá průšvih a tak. No a když ten Brown teda konečně měl to vyšetřování převzít jako takhle, tak zase se ukázalo, že některé spisy jsou pryč, že některé důkazy jsou pryč, že to, co tam zbylo, tak celé stránky v těch spisech byly začernělé. Takže z těch se zase nedalo nic moc jakože zjistit. Tím tajemným světkem, se kterým oni mluvili, tak byla spíš světkyně, Charlene Wilson, která si odpikávala trest zadržení zakázaných látek, konkrétně bílého prášku, řekněme, a ona teda tvrdila, že jí to bylo postrčeno policií. V každém případě tato žena tvrdila něco v tom smyslu, že se pohybovala u kolej 23. srpna 1987 a uvedla, že teda tam viděla ty dva kluky, ale potom ještě nějakou skupinu pěti lidí, a že ta skupina těch pěti lidí připravila o život ty dva kluky a dala je tady pod ten vlak a podle všeho tam s tou skupinou těch pěti lidí měl co dočinění ten samotný prokurátor Dan Hermon. Ať už to bylo jakoliv, Dan Hermon očividně nechtěla, aby tahle ta žena s někým mluvila. A jakože po tom, co už přišlo o život, nebo zmizelo šest předchozích svědků, tak by asi bylo divný, kdyby se stalo něco dalšímu člověku, který tvrdí, že je svědek. A to ještě ke všemu ve vězení, takže on spíš jako ty ostatní odrazoval od toho, aby s ním mluvili. John Brown si teda tady tento příběh vyslechl, ale uvědomil si, že to je poměrně jako chabá výpověď. A že by potřeboval ještě stejně dalšího světka, který by tento příběh potvrdil. No a ve své posadě se dopracoval k dalšímu světkovi, což byl taky nějaký mladý člověk, nebo ve své podstatě se asi dá říct, že to bylo dítě a to dítě se mělo jmenovat Tom. A ten právě řekl, že se tam s nějakou skupinou dalších, asi zhruba stejně starých lidí, pohyboval taky. A že šli do lesa, že se tam snad snažili získat nebo najít nějakou zelenou travičku, protože se u nich povídalo, že se tam pohybovali lidé, kteří tuto zelenou travičku pěstovali, takže se pár tam místních rozhodla, že teda to chtějí najít. V době, kdy mělo dojít k tomu případu a kdy oni se vypravili k těm kolejím, tak jemu bylo pouze 12. A vlastně to, co vypověděla ta Charlene, která byla zavřena, tak nebylo nikdy veřejně známé, takže on by se to vlastně neměl jak dozvědět. Že ona něco vypověděla nebo že tvrdila, že s tím má co dočinění ten Hermon a tak podobně. Navíc tady ten Tom přišel za detektivem a řekl svoji verzi příběhu co byl i připojený k detektoru lži a vlastně tím testem na detektoru lži prošel. Ona řekla, že se pohybovali kolem kolejí, když viděli někoho s baterkou, kdo k ním kráčí z dálky. No a tak jako vzhledem k tomu, že tam neměli co dělat a vzhledem k tomu, že jejich úmyslem tam bylo získat nějakou zelenou travičku ve 12 letech, tak se samozřejmě zdejchli, schovali se a dívali se, kdo to tam jde. Přividěli skupinku pěti lidí, přičemž tu skupinku vedl samotný Dan Harmon a ten Tom ho poznal, protože ho znal, protože s tím Denem Hermonem nějakou dobu chodila jeho matka. Přičemž se ukázalo, že ten Hermon měl taky celkem dlouhou historii rozvodů a nějakého jako možná trochu domácího N, ale zkrátka a dobře ten Tom prostě asi neznal žádný další souvislosti, možná ani nevěděl, že ten Dan Hermon je něco jako státní zástupce. Ale ve dvě ráno na kolejích viděl s nějakou skupinou pochodovat přítele, nebo v té době už možná bývalého přítele jeho matky. No a potom uvedl, že z druhé strany šli dva kluci, kteří měli taky baterku. No a ta skupina teda jako z těch chlapců úplně nadšená nebyla. On tady tyto chlapce identifikoval jako Dona a Kevina. Zatímco Don a Kevin mluvili tady s tou skupinou lidí venenou tím Denem, tak řekl, že na chvíli otočil hlavu, aby si rychle promluvil se svým kamarádem a potom slyšel výstřel. Řekl, že si není jistý, ale že si myslí, že to byla puška 22, což by byla ta sama, kterou si ti kluci nesli sebou na ty zvířata. Ale on jako de facto nevěděl, kdo z té pušky vystřelil, možná, že asi ti kluci. No ale tady po tomto výstřelu se podle něj ti dva kluci dali na útěk a ta skupina těch pěti lidí utíkala za něma, No a Tom a jeho kamarádi samozřejmě, když tohle viděli, tak vzali nohy na ramena taky a rozhodli se, že to nikomu jakože radši nebudou říkat. A ten Tom jednak jako prošel teda testem na detektoru lži, ale zároveň byl i jakoby schopný popsat, co ti kluci měli tu noc na sobě. A ve výsledku tady tento příběh i tak nějak víceméně potvrzoval příběhy těch ostatních svědků, kteří dříve byli připraveni o život nebo zmizeli prakticky každý z těch svědků jmenoval toho Dana Hermona, že ho tam viděl v určitou chvíli. Zkrátka a dobře, poměrně dost lidí se zhodlo na tom, sečto možná zní neuvěřitelně, že Den Hermon se se skupinou ještě dalších čtyř lidí, takže jich dohromady bylo pět, pohyboval v noci kolem kolejí a to dost možná právě kvůli nějakým zakázaným látkám. No a očividně tady ta jeho skupinka úplně nečekala, že za chvíli proti ním vyrazí dva kluci. Podle dalších těch svědeckých výpovědí ti dva kluci utíkali a běželi celou cestu k obchodu s potravinami, který nebyl daleko od kolejí. A podle lidí, kteří tu noc byli právě tady na tomto místě u toho obchodu s potravinami, tak se ti dva kluci nacházeli na parkovišti, když přijelo policejní auto a zastavilo vedle těch kluků. Z auta vystoupili dva policisté a začali s chlapci napřed mluvit, než je nakonec popadli a nadspali je do auta a odjeli. Podle těch svědků je z největší pravděpodobnosti potom odvezli ti policisté na ty koleje, kde tady kluci byli připraveni o život a následně byla jejich těla umístěna na koleje, protože oni samozřejmě věděli, že tam v noci pojede vlak a že je tady přejede, když tam budou ležet. A dávalo by to smysl. Předpokládali, že to bude vypadat jako nehoda, že se tím sničí důkazy, že přesvědčí lidi, že si za to ti kluci v podstatě mohli sami a tím se případ uzavře a vlastně se bude dělat, že se nic nestalo. Blbý bylo, když se do toho vložili svědci, ale tak svědků se potom taky zbavili. Ale proč by to tak mělo být? Podle všeho by tady do tohoto mohl být zapletený muž jménem Barry Seal. A kdo je to Barry Seal? Barry Seal se narodil 16. července 1939. Původně byl americkým pilotem, Ovšem následně se stal pašerákem zakázaných látek. Ty měl pašovat ze Střední Ameriky do USA. On se původně stal letovým inženýrem v Trans Airlines a nakonec se stal i kapitánem. Později právě začal pašovat malé množství zelenou travičku a následně přešel k bílému prášku, kterého převážel už mnohem větší množství. V roce 1979 byl při návratu z Ekvádoru začen v Hondurasu. Přestože místní policie u něj žádný bílý prášek nenašla, tak ale za to našla zbraně a kvůli tomu ho poslala do vězení v roce 1980. On později svůj podnik rozšířil, najal si ještě další piloty a později začal pracovat pro řekněme Mendelinskou skupinu, pro kterou pašoval právě ten bílý prášek z Kolumbie do USA. Přičemž třeba za jeden let si vydělal více než milion dolarů. Takže mu to očividně vynášelo. Jenomže samozřejmě tady toto bylo nakonec odkryto. On měl podle všeho teda svoje zásoby zhazovat tady v Arkansasu no bylo to právě z největší pravděpodobností proto, že tady do toho šli zapojit státní úředníci. A to nejenom tak, že oni by nad tím zavírali oči a dělali by, že se to neděje a že to nevidí, ale jako oni do toho podle všeho mohli být přímo zapleteni v tom smyslu, že s tím obchodovali taky. Berisil sice přišel o život dřív, než došlo tady k tomuto případu. Konkrétně o rok dřív v roce 1986 byl střelen muži, kteří byli vysleni právě tou mendelínskou skupinou. Ovšem, samozřejmě tady to impérium zakázaných látek už bylo vybudované a už nějak fungovalo a z největší pravděpodobností fungovalo dál i bez něho. Ti lidé prostě pokračovali tady v těchto operacích. A na tom místě, kde přišli ti kluci o život, byl dost možná pravidelný výsadek právě tady těchto zakázaných látek. Piloti to podle všeho měli dělat tak, že zhasli všechna světla na letadle, aby je nebylo vidět a tím pádem, aby je nebylo možné identifikovat. Letěli poměrně nízko nad arkansaským lesem, až nakonec zhodili svoje zásoby. A místní, mezi nimiž tedy bohužel asi byli i úředníci, a možná i lidé, kteří měli vazbu vyloženě na vedení státu Arkansas, tak si prostě tyto zásoby přišli vyzvednout. Což by vysvětlovalo, proč se místní prokurátor Dan Hermon v noci potuloval po lesích a proč měl sebou dalších několik lidí. Přičemž následně, když mělo dojít k pitvě těch chlapců, tak zase tam poslal tedy toho jednoho konkrétního soudního lékaře, který měl tak debilní závěry, že si říkám, že ten musel být podplacený, protože to jinak fakt není možný. No a snažili se ten případ teda samozřejmě tak nějak uzavřít a tvářit se, že to byla prostě nehoda, že se kluci motali po kolejích a přejeli vlak. To se stává, stát se to může jako já chápu, že vám to asi zní jako teorie, která je přitažená za vlasy a do jisté míry senzační, že prostě tady nějací lidi, kteří byli v úřadech a v orgánech činných trestním řízení, tak jsou do toho namočení, ale Dan Hermon byl nakonec skutečně usvědčený z zakázaných látek do Spojených států. A ten způsob, jak to dělal, bylo prostřednictvím skorumpovaných úředníků. Podle všeho měl být odsouzený původně k 11 letům vězení. Nezjistila jsem, jestli si ten trest odpykal celý, nebo jestli ho pustili dřív. V každém případě v roce 2010 byl znovu zatčen za to samý. <laughs> Takže jako to, že by byl součástí aktivní pašerácké operace v těchto místech a v době, kdy došlo k tomu incidentu s těma dvěma klukama a s vlakem, je poměrně dost vysoká. Dále jsou tu potom ti dva policisté, kteří měli ty kluky dostihnout právě tehdy na tom parkovišti u toho obchodu s potravinami, nezacházet s nimi úplně hezky, nadspady do auta a odvést je pryč. Tito dva byli identifikováni jako Jay Campbell a Kirk Lane. Přičemž Kirk byl taky několikrát spatřen, jak vyhrožoval lidem, kteří byli předpokládanými svědky v případu. A v jednom případě dokonce svědek, který teda později přišel o život, řekl, že k němu Kirk vtrhl snad v noci do domu, potom co se právě dozvěděl, že hodlá svědčit nebo že o tom něco ví. Navíc později byli tihle dva, J. Campbell a Kirk Lane, dva hlavní podezřelí, tady v tomto případu. Takže už tím, že ty kluky naložili do auta a odvezli, dost možná někam, kde je připravili o život. A potom by je dali na ty kole, tak tihle dva policisté byli reálně jedni z nejpravděpodobnějších podezřelých tady v tomto případu. No ale aby toho nebylo málo a protože možná na každou sviní se tak trochu vaří voda, tak Jay Campbell šel později do vězení za obvinění z nějakého kuplířství či co, které teda jako s naším případem nějak nesouvisí. Navíc se taky profláklo, že pokud se někdo ozval, někdo možná něco viděl, tak byly tyhle ty lidi nabádáni, aby zavolali Richardu Garetovi, přičemž oni teda mu samozřejmě zavolali a on zjišťoval, jestli mají nějaké informace a tak. No a dost často krátce potom, co tady tomuto muži zavolali, tak dostali nějaký anonymní telefonát, kde jim někdo vyhrožoval, že připraví o život, pokud budou někdy svědčit a pokud budou někdy mluvit tady o tomto případu. Byl to taky Richard Garrett, za kterým šel Keith McCaskill krátce předtím, než sám přišel o život. O spoustu let později, aby toho teda nebylo málo, tak někdo koupil dům po Richardovi Garrettovi a ten nový majitel domu zjistil, že za jednou zdí, což nebyla tak úplně skutečná zeď, ale byla to právě falešná zeď, se skrývá laboratoř, ve které se dalo něco vařit a já si myslím, že vy asi tušíte, že se tím nemyslí třeba guláš ale myslí se tím nějaké zakázané látky. Jinak Richard Garrett byl asistent státního zástupce, který se snažil v okrese udržovat pořádek, zatímco ve svém domě měl laboratoř na výrobu perníků. A ještě tam teda je jako jeden údaj, u kterého nevím, jestli je to vtipný nebo smutný, ale když ten nový majitel tady tohoto domu zavolal policii a řekl, co tam našel, tak to do jeho domu přijel omrknout policista a když to viděl, tak mu řekl, aby to všechno jako zlikvidoval a zahodil. A to jako rovnou se tomu chlapovi prostě nabídl, že mu s tím pomůže, že to všechno odnesou na smetiště a svět bude zase krásný. Dělali ti lidi tady v tom okolí i něco jiného, než že prostě vařili perník, pěstovali zelený list nebo načuchávali bílej prášek? Z toho bílého prášku tam snad pekli koláče, ne? Asi všechno nasvědčuje té teorii s těmi zakázanými látkami, protože jiné vysvětlení tady k tomu zkrátka a dobře není. V každém případě, jak jsem říkala, ty důkazy, které ta policie měla, byly buď zničeny, zlikvidovány nebo znehodnoceny, a to včetně těch začernalých spisů. Co se týká rodin těch kluků, tak ti to jako vyloženě nikdy nevzdali, protože pořád chtěli, aby se jejich synů a celkově těm rodinám dostalo spravedlnosti. Nejvíc teda činná byla ta Linda Ives, což byla matka Kevina. A té se právě několikrát podařilo jako na ten případ znovu upozornit, aby se ten případ zase pohnul dál, aby se třeba znovu otevřel. A aby se s tím prostě něco dělalo. Jinak Linda Ives už asi tři nebo čtyři roky nežije. A jako bohužel teda odešla s tím, že tento případ ve své podstatě není úplně vyřešený. Jinak teoreticky FBI by měla mít nějaké informace, záznamy, jména a tak dále tady o těchto lidech, o tomto případu a celkově. A je dost možný, že podle těch jejich záznamů by třeba šlo ten případ vyřešit, ale oni to zatím nějak nezveřejnili, nějak do toho odmítají zabřednout a tak podobně. Zase na druhou stranu je otázka, jaké skutečné záznamy mají a jestli vůbec by z toho šlo něco udělat. Jinak tady podle tohoto případu měla vydat jedna investigativní novinářka jménem Mara Leverit v roce 1909 knihu, která se teda zaobírá jak případem, tak právě i tady tou teorií o zapojení různých úředníků, kteří by rozhodně do takových věcí být zapojení neměli. Stejně tak se tady tento případ objevil v televizním programu Nevyřešené záhady a taky se objevil film, který dokonce obvinoval ze zatajování i byla Clintona, který byl v té době guvernérem Arkansasu a i ten byl teda jakoby tady v tomto díle obviněn z toho, že věděl o tom, že se tady obchoduje se zakázanými látkami. V každém případě, z mojí strany, to tady k tomuto případu už bude asi všechno. Vy mi do komentářů můžete napsat, co si o tom myslíte. Já nevím, ale jako vzhledem k tomu, nakolik lidí tam prosáklo, že s těmi látkami měli co dočinění, tak je to extrémně podezřelý. A fakt to poukazuje na to, že to byli oni. Že se prostě báli, že ti kluci je prásknou. Nevím teda komu, když tam očividně jeli všichni, ale prostě se toho asi báli. A tak se těch kluků radši zbavili. Ale jako tohleto teda fakt je případ, který stojí za to. Jakože fakt stojí za to. V každém případě, pokud vám případ připadal zajímavý, budu ráda za lajky, odběry, komentáře a tak podobně. No a dál mě můžete sledovat ještě na mých dalších kanálech, hlavně na mém novém kanálu Fialová fakta. Tam vás ráda uvidím. A potom jsem ještě na Creepy Flower a na Sleeping Flower. No a potom jsem tak ještě na Instagramu, na TikToku a na Ecofi samozřejmě. Ale to už je pro dnešek všechno. Mějte se krásně a já se budu těšit zase příště u nějakého dalšího videa.